Ano, babičko, jen co přejdu tady přes ten černý les, tak jsem u tebe, jo? Tak jo, papa, ahoj. Čau, krávo. Já nejsem žádná kráva. Já jsem červená karkulka. Hele, mám červený botičky, mám červený šatičky, mám červený kabátek, mám červenou čepičku a pod ní mám i červenou čelenku, aha. A kde máš košíček? Ježiš, já jsem kráva. Já jsem ho nechala doma.